Čau lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska si budeme ukazovat past a budeme na to potřebovat bedrock nebo obsidian, našláplou desku, ten, jak se tomu říká, píst a potom nějaký blok jakýkoliv. A je to jedno, jakou nasláplou desku. Buď takhle kamennou, nebo dřevěnou. Já teď beru dřevěnou. A funguje to takto. Takto to vypadá a takto to funguje. Budete letět, nemůžete vůbec utéct. I když budete takhle, nemůžete nějak skočit. Takže je taková neodolná. A tady je s bedrockem a tady je to s obsidiánem. A ukážu, jak se to staví. Tak uděláte jakoby křížek, no sem dáte nějaký ten blok, sem dáte ten píst, sem dáte píst, sem a sem dáte našláplou desku, potom nad to, takhle sem dáte zase ty bloky, takhle na to počkejte obsidiánem, takhle 3 bloky. A pak stačí, aby tam někdo šlápl, nebo tam hodíte blok a past je zařízená. Už to někoho chytilo. A teď to chytilo můj obsidian. Tak, to je vše. Tak čau.